pražské židle a stolky se letos na jaře vrátí do ulic metropole. Od dubna do října tak opět budou na veřejných prostranstvích místa k odpočinku nebo například ke svačině. Letos už po třetí budeme oživovat ulice, náměstí a parky. Umístíme do nich vždycky několik stolků a židlí. O ty se vždycky musí někdo starat a právě proto hledáme lokální správce, nějaké zájemce, kteří se budou o ten nábytek starat, budou ho na noc uklízet a vynášet odpadky a podobně. Sledujeme nějakou typologii těch prostranství, to znamená, jestli se daný prostor vůbec pro takový mobiliář hodí, jestli tam je určitá návštěvnost lidí nebo poptávka vlastně potom si sednou tímhle způsobem. Zároveň pro ty židla stolky vždycky potřeba vyřídit zábor veřejného prostranství, takže o tom nerozhodujeme jenom my, ale společně s městskými částmi, které dávají vlastně to povolení. Pro zapůjčení venkovního nábytku se může hlásit jakýkoliv provozovatel nebo například zástupci sdružení a spolků. Základním kritériem je hlavně ochota se o židle a stolky starat, to znamená starat se o jejich čistotu a případně na noc uklízet. My jsme ty židle umísťovali úplně první rok zejména v centru. Minulý rok jsme to rozšířili o širší centrum a ještě o takové ty menší městské části typu Klánovice. Tam se to velmi osvědčilo, takže doufáme, že tady ty lokality pokrajeme znovu a třeba se ukáže, že bude zájem na některých místech, které jsme doposud nečekali. Vzhledem k minimálním ztrátám tohoto nábytku v loňském roce se letos stolky a židle nebudou přes den zamykat. Zájemci o jejich provoz se mohou hlásit na stránkách www.ipr.cz. Kristýna Svobodová, Televize Praha.